Please welcome couple number 9, Giacomo Lucchese, Francesca Berardi z Itálie. Tady jsou. Jejich fotografie se jmenuje The Trend. Dámy a pánové, Giacomo Lucchese a Francesca Berardi, Itálie. Taková malá roztomilost na závěr, že? Ano, krásná. My pořád vlastně, dámy a pánové, milí diváci, čekáme na výsledky Radima Přátky a Kateřiny Kolmanové. Jsme se rozhodli, že ano, pokud je nedostaneme asi do 6 vteřin, že jim dáme 80 bodů. Jste pro? My teda nevíme, kolik je maximální počet bodů, ale to je nám jedno. Já jsem prostě to viděl, vynásobil 2, to, co jsem viděl, a myslím, že se to zaslouží. Každopádně teď už naše i vaše pozornost asi doma u televizních obrazovek směřuje k tomuto italskému páru, který v součtu
získává 40,18. No. Zatím nejvyšší známka dnešního večera, ale samozřejmě nevíme, co Radim Přátka a Katka Kolmanová. Blahopřejeme, my jedeme dál, máme pro vás poslední hudební dárek, písničku,